šaty z gramofonových desek, anebo šaty utkané ze starých triček, anebo také šaty pošité použitými čajovými sáčky. I z toho se dá vyrobit móda. A o tom budou další otazníky. Do studia přijde Miloslava Svobodová, zástupkyně ředitele Umělecko-průmyslové školy v Heleníně. Dobrý den. Dnes se budeme v otaznících oblékat a budeme se oblékat do recyklované módy. Se mnou už je ve studiu Miloslava Svobodová, zástupkyně ředitele Umělecko-průmyslové školy v Heleníně. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste pro recyklovanou módu, která s námi dnes je i ve studiu, vybrali pro tu kolekci zvláštní materiály. Jak ta myšlenka vznikla ušít šaty z jiných materiálů než těch běžných? S tou myšlenkou přišel odbor životního prostředí kraje Vysočina, kde jsme dostali zadání vytvořit kolekci 50 oděvů a 10 světel do interiéru a zadání bylo použít recyklované nebo odpadové materiály. Když za vámi krajští úředníci přišli s tím, abyste zkusili vytvořit takovouhle kolekci, vím, že vaše škola za poslední 2-3 roky zažívá hodně dynamický a umělecký rozvoj, ale přesto neřekli jste si, je to trochu bláznivé. Byla to výzva nebo jste pochybovali? Nepochybovali jsme, výzva to byla spíš vzhledem k tomu, že ta kolekce byla poměrně obsáhlá, takže jsme tomu věnovali 4-5 měsíců, než vznikly ty poslední modely. Ale jinak už jsme měli samozřejmě zkušenosti s tím, že jsme dělali šaty z papíru nebo z PET lahví. Nebyla to úplně novinka. V té kolekci recyklované módy jsou použity velmi netradiční materiály, například sáčky, použité sáčky od čaje. Když vám přišli říct, že budou jedny šaty, na kterých budou sáčky od čaje hezky vyluhované, ani tohle vás nezarazilo? Trošku mě to zarazilo, samozřejmě jsem konzultovala s každým autorem ty jeho návrhy, ty první nápady. Snažila jsem se jim dát volnou ruku, vždycky tomu předcházel takový rozhovor na téma, co ty a recyklace, recykluješ materiály. Dnešní generace si myslím, že už s tím má bohaté zkušenosti, jsou na to zvyklí a nepřijde jim to úplně zvláštní, že se třídí PET lahve a starý papír. Ale právě, že přicházeli s těmi nápady, chtěla bych udělat šaty z gramofonových desek, chtěla bych udělat šaty z vyluhovaných sáčků od čaje. A tam jsme spíš řešili v úvodu hned tu technologii, protože to samozřejmě není úplně tradiční záležitost. A autory těch materiálů, tedy to, z jakého materiálu to bude, byli ryze studenti, anebo jste jim i vyradila? Jediné zadání, které bylo, tak buď použít přímo odpadový materiál, cokoliv, to s textilem nemusí mít nic společného. Další skupina byly oděvy ze second handu, což byla spíš taková redesign nebo předělávka. A nebo to měly být třeba i nové materiály, které ale mají nějakou recyklovanou stopu, to znamená třeba flísový materiál, protože flís se vyrábí z PET lahví, což možná každý úplně neví. Takže byla to i taková osvěta. Proč jste se rozhodli spojit recyklaci s módou? Jednak je to trend v současné době a samozřejmě tam celým tím projektem se vynula ta myšlenka toho, ne všechno se musí vyhodit a koukat se vlastně na věci trošičku jinak, jiným stylem a říct si, ano, třeba tohle je na vyhození, ale můžu to zkusit ještě nějakým způsobem použít. A samozřejmě hlavní tam byl ten nápad. 50 modelů plus 10 interiérových doplňků, bylo mezi těmi 50 použitými materiály opravdu něco, co jste nečekala? No už ty zmíněné gramofonové desky, protože přece jenom deska, jak ji uchopit a jak z toho udělat něco, co se minimálně dá obléct. Protože ne, samozřejmě všechny oděvy v té kolekci jsou určené pro běžné nošení. Takže studentka přišla s tím, že by ty staré desky chtěla nařezat, tam se každý kousíček musel speciálně zabrousit, navrtat a ručně přišívat na nějaký podkladový materiál, tak aby ty šaty opravdu se potom daly obléct. Bylo to docela i nebezpečné, protože když mi popisovala ten způsob práce, musela mít ochranné brýle, protože samozřejmě ta deska je křehká. A napadlo jí to tak, že doma ve sklepě objevila krabici starých gramofonových desek. A řekla si, co s tím? Záhadný nápad třeba pro mě. No a nakonec si myslím, že je to jeden z nejlepších modelů v té kolekci. Víme, jaké desky na těch oděvech jsou? Karel Gott? Byly tam i takovýhle interpreti. Úplně přesně to nevím. Takže to jsou možná hvězdné šaty pro Zlatého Slavíka. Možná i hvězdné šaty. Šaty z částí Zlatého Slavíka. My konec konců můžeme vidět, jak ten výsledek dopadl, protože když se podíváme na celkový záběr v našem studiu, tak vedle nás ty šaty jsou skutečně pro běžné nošení. Dalo by se to použít třeba na plesovou sezónu?
No, tyhle šaty si myslím, že nejsou úplně pro běžné nošení. Já jsem záměrně vzala právě dva modely, každý trošičku z jiného soudku. Šaty z gramofonových desek, měli jsme s nimi velký úspěch na soutěži mladých návrhářů, kde to porota opravdu žasla nad tímto nápadem. Já bych je použila spíš na nějaké reklamní účely. To znamená, umím si představit, že by se točila nějaká reklama a zrovna tenhle ten model by tam zazářil. A druhý model, který jsem přivezla, to je pončo a takový top, který je vytvořený právě že ze starých triček ze second handu, které se rozstříhají. A znova se z toho materiálu utká něco, co potom se použije na kabát nebo na pončo. A to si myslím, že je nositelná záležitost. Přiznám se, že na první pohled jsem si říkal, že to je nějaká hrubá tkanina, takže to jsou rozstřihaná trička a přesně utkaná. Tak. I ten postup, tu technologii toho tkaní si museli studenti sami vymyslet? Tady konkrétně si to vymyslela ta studentka, která už s tím ale měla zkušenosti, protože se tkaní věnuje a specializovala se přímo na doplňky. Sama si musela sehnat trička, takže něco bylo ze second handu, mě oslovila svoje známé, že ne vždycky to musí být třeba nositelné tričko, mohl to být i zbytek nějakého starého úpletu, nebo klidně roztrhané tričko, které už chcete vyhodit, nebo s tím budete mít doma okna. Tak hodně práce jí dalo už jenom to nastříhat vlastně na tenké proužky, znova svázat, svinout do velkého klubka a znova utkat. Takže tam té práce bylo opravdu hodně, hodně hodin. Jak dlouho trvala příprava celé té 50 modelové kolekce? Zadání jsme dostali na podzim a na jaře, tuším v březnu, vlastně měla být už ta výstava hotová na tu první jakoby zahajovací velkou výstavu na Krajském úřadě v Jihlavě. Kolik studentů se podílelo a já vím, že to byla věc, která nebyla jenom ryze zaměřená na jednu část, ale že jste do toho opravdu zapojili všechny studenty z celé školy. Nemohu říct úplně všechny studenty. Samozřejmě jsme oslovili, když jedna studentka dělala třeba šaty z PET lahví, takže byla taková sbírka. Studentka, co dělala šaty z čajových sáčků, tak vím, že taky oslovila všechny kamarády. Protože tam opravdu to nebylo jednorázově, jakože bychom namočili spoustu čajových sáčků, nechali usušit, ale vzniklo to tím postupným sbíráním. To, že si doma uděláte čaj a ten sáček vlastně buď vyhodíte, nebo někde zůstane na tom talířku a uschne, tak ona opravdu poctivě sušila na topení čajové sáčky, protože tam vznikly dva modely a jeden byl laděný do červena, to zná ovocné čaje, červené čaje, a jeden do zelena, takže takové ty zelené a černé čaje, takže opravdu to bylo i barevně nádherně pojaté, ty šaty krásně voněly. Je to zase ukázka toho, že ne všechno se dá nosit, tohle byla vyloženě inspirace. To byla častá otázka, kterou nám lidi na výstavách pokládali, proč jsou některé věci v podstatě nenositelné, proč děláme takovéhle věci. Co jste jim odpovídali? Odpověď zní, je to ta invence, která vlastně nějakým způsobem se zpracuje a spíš ukazuje lidem, je to zajímavý nápad, je to pro mě inspirace, nebudu nosit šaty z čajových sáčků, ale mohla bych se inspirovat samotným celým tím projektem a opravdu se dívat na ty věci, takže tohle se vyhazuje a já to použiju, já mám z toho něco, co mi ještě bude sloužit. Ty čajové sáčky, se přiznám, že mě hodně zaujaly. My, když jsme šli do studia, tak jste říkala, že se vás na ně ptá úplně každý, že to je prostě gramofonová deska a sáčky, to jsou dva modely, které zaujmou asi každého. To asi nejsou šaty do deště. Čajové sáčky rozhodně nejsou do deště, je to taková křehká záležitost. Ty gramofonové desky, tam bych se nebála s tím mít i do deště, ale opravdu je to spíš na molo nebo do studia nebo na nějakou reklamu. Pojďme na chvíli opustit to období, kdy se v Hleníně a okolí pilo hodně čaje a všichni sbírali čajové sáčky, aby ten model mohl vzniknout. A propos, kolik těch sáčků tam je? Víme to? Nevíme to úplně přesně, asi typu tak 300. 300. Jaká byla reakce, bezprostřední reakce těch studentů? Protože vy jste říkala, že ten projekt vznikl z popudu krajských úředníků z odboru životního prostředí, kteří chtěli vytvořit nějakou takovou zajímavou výstavu, putovní výstavu, my si o ní budeme povídat také, ale vy jste přišli a studentům jste tuhletu studentskou práci zadali. Jaké byly bezprostřední reakce? Bezprostřední reakce pozitivní, vesměs pozitivní, protože obratem právě přicházely ty zajímavé nápady, samozřejmě následovala nějaká korektura, ale nesetkala jsem se tam přímo s nějakou reakcí, tohle mě nebaví nebo mě to nezajímá. Takže vždycky to byl takový pozitivní přístup. A když na konci viděli tu řadu zrealizovanou, tak si myslím, že i sami z toho měli velkou radost. Každé šaty, které v rámci té kolekci vznikaly, mají jednoho autora, nebo to byla kolektivní práce?
Byla to kolektivní práce, a to tak, že studenti čtvrtých ročníků dělali třídílnou kolekci, to zná jeden autor, tři modely. Studenti třetího ročníku z designu oděvu dělali po dvou modelech. A za interiér to bylo co světlo, to jeden autor, jeden návrh. Už jste to, trošku jste mi nahrála tou otázkou, nebo tou odpovědí. Oni to nebyly jenom šaty, ale bylo to i 10 interiérových doplňků. O co konkrétně šlo? Pouze o světla? Přesně tak. Mělo jít podle zadání o osvětlení do interiéru, takže vznikla 10dílná kolekce světel. A tam stejně jako v kolekci oděvů máme taky své favority. Takže můžu jmenovat třeba dvě světla. Z toho jedno vzniklo ze střepů ze starých rozbitých talířů. Takže první, co vás napadne, když se vám doma rozbije talíř, smetu na opatku a vyhodím. A student, co dělal vlastně tady to osvětlení, tak ty střepy samozřejmě trošičku zabrousil, upravil, slepil je do tvaru válce a pak už potřebujete jenom objímku a žárovku a svítí to a vypadalo to nádherně. To světlo opravdu si myslím designová záležitost, kterou by nepohodl člověk, který se zařizuje třeba nějaký moderní interiér. Druhé světlo vzniklo z barevných uzávěrů z PET lahví. Má tvar koule a vzniklo tak, že se vlastně ty jednotlivá víčka nahřála tak, aby se trošičku roztavila, ne úplně. A tím vzniklo vlastně spojení do toho požadovaného tvaru a opět jenom objímka, žárovka, drát. Krásné světlo, řekla bych třeba do dětského pokoje. Umím si to představit, že by zase spousta lidí měla rádo doma nějakou takovou originální věc. Vznikl takový jakoby mini tým, návrhář oděvů nebo návrhář osvětlení a někdo z reklamy, kdo vlastně celou tu práci zdokumentuje, natočí na video, sestříhá ten film. A dále ještě vznikla kolekce takových doprovodných plakátů, kdy vždycky jeden plakát byl jako reklamní a jeden byl víceméně informační, kde byla zmínka o tom původním materiálu, z kterého ten daný model nebo světlo vznikalo. Vystačili si vaši studenti se znalostmi, které se v Hlenínské umělecko-průmyslové škole naučí, anebo se museli učit nějaké nové technologické postupy, jako je třeba svařování víček od PET lahví? Nebyly to nějaké zásadní věci. Vždycky, když vzniká nějaký prototyp, tak ten návrhář, designér musí mít v hlavě, musí být o několik kroků dopředu a v hlavě musí mít tu cestu od toho nápadu na tom papíře až po tu konečnou realizaci. Ale běžně se stává, když právě vznikají takhle úplně nové věci, že se během toho tvůrčího procesu připlete nějaká komplikace, nějaký zádrhel a musíte to nějakým způsobem vyřešit. Ale nebylo tam nic až tak zásadního, vždycky jsme se nějakým způsobem poradili a bylo to na úrovni školy, takže jsme nemuseli s tím třeba do nějaké speciální dílny. Co bylo nejsložitější, co vás nejvíc zaměstnalo v tom přemýšlení, jak na to? No, z mé strany to byly třeba ty gramofonové desky. Když ta studentka přišla víceméně s jakoby jasnou představou, ale to otestování, to ověření, jestli to opravdu takhle půjde, protože samozřejmě ty desky jsou, je to ostrá hrana. A přece jsme pracovali klasicky z jehlu a z nití, takže ty ostré komponenty se našívaly na látku, ta nit se chviličku trhala, takže jsme to museli trošičku vyřešit tím zabroušením, ale nebyl to nějaký zásadní problém. Nic, co by komplikovalo vznik té kolekce. Vy jste dosáhli poměrně zajímavého úspěchu, té vaší kolekce si všimla také porota českých ekologických cen Energy Globe, tak to určitě jste museli mít velkou radost. To jsme samozřejmě měli velkou radost, a jenom ještě doplním, že jsme ještě tady s tou kolekcí obsadili druhé místo v celostátní soutěži Enersol, což je v podstatě taky soutěž pro ekologické projekty. Co nás na tom asi nejvíc překvapilo a samozřejmě potěšilo, bylo to, že my jsme designerská škola, umělecká škola, takže se ekologií jako takovou v tom pravém smyslu úplně nezabýváme, že vytváříme nový design, nové věci, ale ne s tím dopadem na ekologii. A ty hlavní ocenění právě přišly v těch projektech za ekologii. Takže to, že vznikly nádherné, úžasné nové věci designerské, to byla jedna věc, ale ten dopad prostě byl úplně někde jinde, než jsme čekali, jako původně úplně na začátku. Tak možná ta kolekce ještě na své další designerské docenění čeká. Jak musí modní návrhář začít přemýšlet jinak, když se rozhodne ušít šaty z jiného než klasického materiálu, tedy z klasické látky?
Vždycky tam je ta proporce a ten rozměr lidského těla. To znamená, nemůžete s těmi šaty, s tím modelem mít úplně někde mimo tu základní proporci lidského těla. A většinou tam vždycky používáme nějaký podkladový materiál. Já bych to doplnila třeba tady na tom modelu, kde vlastně převažují tam samozřejmě ty gramofonové desky, ale základ je jednoduchý tělový materiál, takže si ta modelka, ten model vlastně může obléct. Takže vždycky musíte vymyslet něco, v podstatě už jsme dělali i šaty z jídla. Šaty se dělají opravdu udělat úplně čehokoliv, co vás napadne, ale zásadní je tam asi ta spodní vrstva, na kterou to nějakým způsobem aplikujete. Jak moc je důležité pro studenty jim dávat i takové trochu netradiční podněty, protože možná nějaký konzervativní rodič by řekl, když pošlu dítě na umělecko-průmyslovou školu, tak očekávám, že se naučí všechny ty technologické postupy a tak dále a bude přesně vidět, co má dělat a najednou vy ho, řekněme, učíte takovým netradičním věcem. On se tam samozřejmě ten student všechny ty tradiční technologické postupy naučí, ale zadávat takhle zajímavá témata, to je právě o tom rozvíjení té fantazie, která si myslím, že je velice potřebná pro každého návrháře. Umět se inspirovat čímkoliv a tu inspiraci nějakým způsobem zpracovat do toho nového designu. A neplatí to samozřejmě jenom pro oděvní návrháře, myslím si, že to platí úplně pro všechny umělecké obory. Vraťme se právě těm oborům, protože tohle byla práce nejenom pro vaše módní návrháře a pro ty interiérové designéry, ale pro další obory. Zapojil se do toho ještě obor reklamní tvorba, kde studenti právě natáčeli taková doprovodná videa. To znamená, vždycky vznikl takový jakoby mini tým, návrhář oděvů nebo návrhář osvětlení a někdo z reklamy, kdo vlastně celou tu práci zdokumentuje, natočí na video, sestříhá ten film. A dále ještě vznikla kolekce takových doprovodných plakátů, kdy vždycky jeden plakát byl takový jako reklamní a jeden byl víceméně informační, kde byla zmínka o tom původním materiálu, z kterého ten daný model nebo světlo vznikalo. Ta výstava recyklované módy možná inspiruje nejenom v rámci vašich školních akcí, ale inspiruje celou veřejnost na Vysočině. Přesně tak. Výstava je putovní, aktuálně probíhá na magistrátu v Jihlavě. Pokud vím, tak ji vidělo zhruba 8,5 tisíce lidí z celé Vysočiny, což si myslím, že je úctyhodné číslo. Souběžně právě s těmi našimi videi, kde je zdokumentovaný ten pracovní postup, tak vznikla 4 instruktážní videa, tak aby si běžný uživatel, žák na základní škole nebo i kdokoliv jiný dokázal vytvořit podle toho návodu jednoduchý doplněk třeba z nějakého recyklovaného materiálu. Je to jednoduchý šperk nebo třeba jak, návod, jak využít právě to roztrhané staré tričko. Já jsem na jednom tom vašem propagačním videu viděl dokonce i nějaké šperky z hodinových koleček, něco podobného. Přesně tak. Co všechno v té kolekci je zajímavé? Mluvili jsme o šatech z čajových sáčků, šatech z gramofonové desky, co dalšího tam můžeme najít? Jak jste zmínil, kolekce šperků, kdy ta autorka právě použila staré budíky, které sehnala někde na tržnici. A komponenty přímo z těch hodin, jako jsou různé pružinky nebo klíčky, tak je použila na kolekci náhrdelníků, naušnic, náramků. Taky velice, velice zajímavá, úspěšná záležitost. Jinak si myslím, že teď mě napadá třeba zajímavý příběh, což je vždycky fajn, když ten student nebo autor přijde s nějakým osobním příběhem. Tak jedna studentka sbírala různé vstupenky z koncertů, z divadla, z kina, lístky z MHDčka a vytvořila model, právě to obrovská sukně polepená právě tady těmi vstupenkami a lístky z MHDček. Takže krásná záležitost. Takže možná takový zajímavý retrospektivní způsob, jak mapovat všechny kulturní akce, které se člověk zúčastní. Taky. Otázka je, jak by byl aktivní a kolik těch sukní by za život mohlo vzniknout. Jaké byly ohlasy veřejnosti na tu kolekci? Ohlasy byly velice kladné. Všechno, co jsme zaznamenali, i třeba při instalaci nějaké výstavy, přitom, když navštívili třeba žáci základní školy, návštěvníci dnu otevřených dveří ve škole, tak byli nadšení z těch nápadů a z toho, co všechno je možné vlastně zrealizovat, co všechno je možné udělat. Protože speciálně v módě si většina lidí říká, tady už prostě všechno bylo. Ale my si myslím, že jsme opět dokázali, že
ta inspirace je nevyčerpatelná, že prostě těch nápadů je okolo nás spousta a když se to propojí právě s tím nadšením a s tím přemýšlením a to je, vědět, jak na to, tak vznikají právě takové hezké věci. Budete s ním pokračovat? Určitě, určitě. Už teď se rodí nějaká myšlenka, co, z čeho nového by mohly být módní kolekce z Helenína? Rozhodli jsme se, že tady to téma budeme zahrnovat pravidelně do nějakých závěrečných, ať už jsou to klauzurní práce nebo maturitní práce, jako jedno z těch hlavních témat pro designéry, ekologický design, ekodesign, ať je to móda nebo interiér nebo i jiné obory. Já si ještě vrátím zpátky k těm materiálům nebo k těm modelům, které tady máme. Ten jeden model je skutečně, řekněme, nositelný. Když zapomeneme na ty extravagantní a možná trochu spíš designová díla, vidíte skutečně budoucnost ve spojení recyklace a móda? Přeci jen těch odpadů vzniká celá řada a musím říct, že pro mě bylo velké překvapení, že jste říkala, že vlastně flís je z petlahví. Asi to je budoucnost. Myslím si, že to je budoucnost. Jsem o tom přesvědčená a už jenom ta osvěta okolo právě tady toho tématu, aby si lidi uvědomili, že i třeba nová věc, kterou mají na sobě, už někde existovala a má právě nějakou recyklovanou stopu, tak si myslím, že i to je dost zásadní. Jenom vlastně udržovat v lidech to vědomí, že třídit odpad má smysl, že to opravdu se využije ještě nějakým způsobem dál. Mluvila jste hodně o studentkách, že studentky připravili tak dále. A proč ne studenti? Nechci říct, že jsme přímo dívčí škola, to v žádném případě. Studenti jako chlapci tam jsou také. I když na tom designu oděvu jeden maximálně v ročníku. Takže zrovna projekt Recyklovaná móda dělali téměř samé dívky. Na interiéru to byli i chlapci, ty, co dělali osvětlení. Čím ale to je? Kde jsou ti noví Lafitové, Klírové a Lagerfeldové? proč se ta móda pro chlapce nestává tak atraktivním studijním oborem, to módní designerství? Myslím si, že to už v těch malých holčičkách nějaké od toho dětství, že se rádi oblékají, oblékají panenky a milují všechny ty věci okolo módy a designu. Takže je to víceméně přirozená záležitost, ale na druhou stranu, když se přihlásí student, kluk, a je nadšený toho oboru, tak většinou vždycky ty holky tak jako převyšuje. No, vzpomínám třeba na našeho absolventa Pavla Dobrovolného, v současné době studuje třetím ročníkem design oděvu v Plzni. Jeden z nejlepších studentů vlastně našeho ateliéru, kdy opravdu to jeho nadšení a ta vytrvalost, ta píle a to, s čím vlastně přicházel do školy a s čím odcházel, tak opravdu tam vyrostla, si myslím, velká osobnost, zajímavá v české módě, o které ještě uslyšíme. Takže věřím tomu, že z těch chlapců ještě přijde pár do školy a na tom oboru ještě udělají kariéru. Musím vám dát za pravdu, protože jeden z vašich studentů se podílí na redesignu nového loga našeho televizního vysílání, Šimon Kořán, takže bylo i příjemné, že jsme si dnes vyměňovali vizitky a zjistili jsme, že máme stejného designéra, protože ty vizitky vypadaly velmi, velmi obdobně. Vrátím se ještě na chvíli k Helenínské škole. I já jsem udělal tu chybu, že jsem si do své přípravy napsal, že jste zástupní ředitele textilní školy Helenín. A vy jste mi tak trochu hubovala a říkala jste, my už dávno nejsme textilní škola, my jsme umělecko-průmyslová škola. Jak moc se Helenín změnil za posledních pár let? Ta historie umělecké školy se píše od roku 2006, kdy už jsme samozřejmě i předtím věděli, že ta budoucnost textilního průmyslu v České republice není úplně ideální a nakloněná tomu, aby jsme produkovali každý rok zástup absolventů právě tady z toho oboru. Takže už tam někde v té historii vznikla myšlenka na to tu školu nasměrovat úplně někam jinam. A postupně vlastně nabíhaly nové a nové obory, malba a ilustrace, což je v podstatě taky tradiční umělecký obor, až do současné doby, kdy je tam design a vizuální komunikace nebo reklamní tvorba. A to bych řekla, jsou ty současné atraktivní obory i pro současné uchazeče o studium. Kam myslíte, že dál poroste vyhlas vaší kolekce? Co máte připraveno s recyklovanou módou? Budou to ještě nějaké soutěže?
Pro nás už je to, nechci říct, stará záležitost, ale tím, že to vzniklo zhruba rok a půl zpátky a samozřejmě teď vytváříme aktuálně úplně nové věci, tak myslím si, že to zůstane v té kategorii velice úspěšný projekt, kterým se budeme chlubit ještě několik let, ale nechceme usnout na vavřínech a už teďka vlastně vytváříme nové kolekce na nové soutěže. Takže spíš vystavit v rámci dnu otevřených dveří, vždycky připomenou to, že jsme udělali takhle zajímavou a úspěšnou věc. Prozradíte, na co se můžeme v příštích měsících těšit z dílen Helenických ateliérů? Tak za design oděvu aktuálně teď připravujeme modely na soutěž Mladý modní tvůrce České republiky, který zhruba za měsíc bude v Jihlavě. A tam je zadání kolekce Minimalismus, což je krásné téma pro designéry, pro návrháře a všechno je to vlastně o té jednoduchosti a čistotě stylu. Takže na to se i já osobně těším, jestli se to povede. Já moc děkuji, že jste přišla za námi do studia. Moc děkuji, že jste do otazníků přinesla ty dva modely z krásné kolekce Recyklované módy a přeji hodně invence, hodně skvělých a nadaných a talentovaných studentů. Díky moc. Já moc děkuji. Na shledanou. Takové byly dnešní módní a tak trochu recyklované otazníky. Už příští týden se můžete těšit na dalšího zajímavého hosta. No a do té doby nás můžete sledovat na Facebooku, připomínám také náš YouTubeovský kanál, aby vám neunikl žádný nový díl, stačí stisknout tlačítko odebírat, no a nebo zpravodajský web www.i-vysočina.cz. Mějte se hezky a na viděnou.